tu kulu pěkně, tak? Pěkně. Tak. Pořádně, Michale, protoč tu kulu v rukách. Divácká tribuna. Někde díky.
Kucí, mančafty, zubla za kotel. Mančafty, zubla za kotel. Pojď na to, pojď házet. Hej, máme čas, zubla za kotel. Já jdu. Nezdraftoval. Honzo, polepší se! Pivo. Jedno si dá. Dobrý! Teď jsem počítal, 2, 3. A dobře jsem to spočítal. A to jsem ani kameramana neviděl. Ty kule, prosím na zem. Mě by zajímalo, kdo je mistr republiky. To by mě zajímalo. Počkej, běž si z toho, ale to nezdržuješ. Sedni ho, nezdržuji to. Ten pásný pytle. Libore! Aha! Libore! Dražu, ne, ho musím detat.